Editor od Zoneru má už dlouho efektový štětec, který můžeme místně dát, dejme tomu, větší kontrast nebo menší kontrast, nebo větší sitost, menší sitost. No a my si teď ale ukážeme lepší variantu, jak místním způsobem upravovat obrázek. Tak podívejte, tohle je taková krajinka, je to Vltava, to městečko se jmenuje Vrané, je tam přehrada, no a je to focené vlastně v mlze nebo v takovém oparu, no a nemá to šťávu, že je to takové jako velice ploché. Takže já to upravím tak, že si nejdřív nastavím křivky. Tady v té starší verzi Zoneru 14. Dám si křivky, no a takovým tím známým způsobem tam nastavím takové to esíčko, že to zná v podstatě každý, že a tím jsem jaksi velmi výrazně zvýšil barevnost a kontrast celého toho obrázku. Ale to je právě ten fígl, že je aplikováno na celý ten obrázek, protože mně se jaksi nelíbí, že se mi ztratila ta mlžnost toho pozadí. Jenže od toho tady mám ten výběrový štětec, který je zde, výběrový štětec, kliknu si na tu ikonku, anebo mohu zmáčknout klávesu Q. No a ten výběrový štětec má řadu parametrů, to znamená průměr nebo hustotu, tady mám z minulé relace 20%, já si dám 100% pro začátek, rozmazání 80%, já si dám menší rozmazání, protože budu pracovat tady na hraně té skály. No, takže vtip je v tom, že jakmile dám režim přidat do výběru a začnu pracovat, to znamená najedu si kurzorem a zmáčknu levé tlačítko myši, tak ta změna, kterou jsem způsobil těmi křivkami, se mi aplikuje jenom tam, kde ten výběrový štětec jel. Víte, že ten zbytek toho obrazu je nezasažený. No a tady mohu, podívejte, tady jsem přetáhl, tady jsem nedotáhl. Takže tam, kde jsem nedotáhl, já to změním. A tam, kde jsem přetáhl, tak příkazem ubrat k výběru, tady si to krásně mohu nastavit. Tak a teďka, abych udělal určitou plynulost, tak si snížím tu hustotu, dejme tomu na 30%, dám si větší rozmazání, třeba na 80%, no a pojedu tadyhle v režimu přidat k výběru, si budu přidávat tady krásně, aby to bylo pěkně plynulé. A vidíte, že se mi tady dělají ti takzvaní pochodující mravenci. To je vlastně obrys. Ten se dá vypnout. Tady nahoře je zatržítko obrys, tak to já vypnu a mohu krásně pracovat. No a tím, že budu střídat, přidat k výběru, ubrat k výběru, tak mohu krásně, a mohu i třeba ten průměr měnit, to se všechny tyhle ty parametry dají měnit. Čili já mohu tady přidáním k výběru lehce celý ten břeh výraznit. Jo, a mohu si s tím hrát, dokud nebudu naprosto plně spokojen. No a když budu spokojen, tak si dám tady OK a tím to je odbyté. V té nejnovější verzi Zoneru se to dělá podobně, ale je to trošku jinak uspořádané. Vidíte, že ta nástrojová lišta je vpravo, bývala vždycky vlevo, no a tady mám už jaksi vykreslené ty dialogové tabulky, čili si dám zase křivky a udělám přesně to tež, co jsem dělal předtím. V té tmavší části jdu dolů, v té světlejší části jdu nahoru, tím jsem zvýšil ten kontrast a zase mám tady ten výběrový štětec a tady těmi táhly mohu zvyšovat a snižovat průměr, hustotu a rozmazání, přesně jak jsem to dělal předtím. Takže já si dám menší rozmazání, tady zase dám přidat k výběru, ano, přidat k výběru, to se dělá tady, režim, přidat a odebrat k výběru, čili přidat k výběru a když mám přidat k výběru, tak přesně stejně, jako když jsem to dělal předtím, tak
ta úprava se mi aplikuje. Možná, že si můžete všimnout, že ten Zoner teďka tady pracuje rychleji. To je tím, přece jenom je to nová verze a tím pádem je to všechno svižnější a takové jaksi operativnější. Zase se mi tady dělají ti pochodující mravenci, takže vypnu je tady obrysk výběru a mohu krásně pracovat, když by mě něco rušilo. Tady si dám malou hustotu a zase ten okraj ten břeh té Vltavy si zvýrazním. No a mám tady krásnou prokreslenou krajinku právě tím, že jsem použil nástroj výběrový štětec, jsem použil v roli efektového štětce.